jste takhle všichni? Občanky světů, jo. Takže tamhle si vyberete tři skladby, napíšete si je na papír. Tak a ženich obsvědčí kdo? Bydlíte Pražská 19, ne? Ježišmarja, asi Mirek neví. Stála Fous, Václav. A to je to s háčkem, nebo? Ne, to je to. Tomí a... Jo? Ne, krátký Stála Fous, jak to říkám. Tak co to tam máte nad tím a občance? To je nějaký rozpitý hosti, ne? To je asi ze zvolišku rozpitý nějaký plopitý hosti, na občanka. Já vám teď neřeknu, že si kolik, jo, ale kolik těch šestí Vážení soudenci, vážení hosté, dovolte mi, abych vám představila odávajícího pana inženýra Miroslava Jusíka, člena Rady města České Budějovice.
slova, která bych vám chtěl říct na pravu vašeho nového života, by mohla být.